Jo, já jsem kotvej, ty dalšího videa z World of Tanks s tankem AMIG 1375 na mapě Vichřice. Je to video, jak ti se budu snažit demonstrovat nebo ukázat takovou tu věc, ve které je ta 1375 nejlepší a se kterou byste ji asi měli takhle využívat. A to je být takový ten otravný napadač, taková vosa, která vlastně přijede, přibzučí, hodně zabzučí tam, štípne a rychle zmizí. Což je důležitý, to rychle zmizí, protože pokud rychle nezmizíte, tak vás tam rozplácnou a vy budete úplně věteli. Protože tenhle ten kopru nemá pancíř, nemá životy, nemá jako moc velkou schopnost přežívat, pokud se na nic ty nepřátelé zaměří, což samozřejmě vy nechcete. Ale co má, je naprosto, no nejsi naprosto perfektní, ale naprosto skvělý chování diva a rychlý, super rychlý nabení zásobníku nějakých 13-14 sekund, což je prostě super rychlý a umožňuje vám to neustále, téměř neustále nikoho otravovat, bzučet mu kolem uší a dělat mu třeba tohle, jako tady tomu typovi 58, který tady nemá moc šancí a vyřídí mu tady velice rychle a než se naděju, tak bude zásobník zase nabitej. Tady to dělá fakt naprosto super komfortní, protože to chování dělá naprosto fantastický a to myslím, že ukážu ještě v nějakým dalším videu, jak moc dobrý to chování dělá, pokud by to náhodou nebylo jasný tady z toho videa. A jako to nabíjení mezi ranama a nabíjení zásobníku je taky naprosto paráda, jo. Na první pohled by se mohl zdát, že tenhle tank není velký zlepšení oproti AMX 12T, protože vlastně má v podstatě na první pohled úplně všechny stejné statistiky, kromě toho, že má 10 metrů dohledu na více víc života, ale když se na něj kouknete důkladněji, tak víte, že tenhle tank není vůbec tak jako 12T, je aspoň pro mě výrazně lepší, protože sice to dělá v podstatě stejný, ale nabíjí mnohem rychleji jak ten zásobník, tak mezi těma ranama a to chování dělá je fakt úplně fantastický. A ten tank je rozhodně hodně nebezpečný a hodně zábavný. Mimochodem ta pozice, na který jsem já, vlastně není až tak super silná, nebo nepřijde až tak super silná, ale spíš taková, že je to docela zábavný tady být a otravovat a je to vlastně strašně nebezpečný častokrát, protože sice můžete na téměř všechny, ale téměř všichni můžou na vás. Takže je to spíš takový adrenalinový a já tady spíš jezdím kvůli tomu, že mě to víc baví, než že by to bylo lepší, protože je Vichřice taková hrozná mapa, vůbec mi to nebaví hrát jí. Se žádným tankem popravdě, Vichřice je jedna z mám, která mě nebaví vůbec žádným typem tanku. A co třeba Plzeň, jo, tam mě nebaví se všemi typy tanků, kromě těžkých, jo, takže tam třeba to je něco jiného, tady to mě nebaví vůbec žádným typem tanku. A častokrát to bude jenom nějaký čekání na příležitost nebo něco, tak tady to je takový riskantnější, ale aspoň je to zábavnější, je co dělat, jo. Tady víte, že skutečně je téměř neustále co dělat, furt tady vykukuju, někoho střílím, otravuju, nenechám moc nepřátelům vydechnout, oni mě teda taky ne, ale mě to vyhovuje. Snažím tady napadat tu 85M, což se mi daří tak nějak střídavě. A i tady vidíte takovou tu nepříjemnou vlastnost té 75, který dost sráždí do tu 75, ale to je počet nábojů, který je velice nízký. Je to stejně jako MX 12T, ovšem ten tank vystřílí ty náboje mnohem rychleji a je o týr výše, takže to je trošičku problém. Tady geniální rána tu E25, který jsem díky tomu mohl krásně nařizat, a bohužel jsem nestihl celý zásobník, ale je tak úplná paráda. Myslím, že to úplně nečekal, ta 25 a najednou si tam měl prostě kořist z toho Cromwella, najednou tam byla v nevýhodě a ten Cromwell ji díky tomu zabil, co se asi úplně nešlo mu podle jeho představ, asi ne, co. Takže já teď už tady neudělám v té dispozice v podstatě nic, takže bych měl se sjet dolů opatrně, ať se nenajedu na tu 85 a nezabiju se o ní. Ta kardujka vypadá jako docela dobrý cíl, ovšem dost nebezpečný, musím si dát pozor, jako když na mě netrefí, tak je super cíl, když by na ho trefila, to takový super cíl není, protože ona je velká, co snadno se trefuje, pokud ovšem na ní vidíte, pokud na ní nevidíte jako já, tak je to trošičku horší a ty dvě rány byly v podstatě zbytečný, takže jsem rozhodně mohl dát ran víc, ale tak jako zkusil jsem to a já jsem nemohl vědět, že tam ten Achilles vyjede a že ho tak zabije ta kardujka, jo, mohla být celou dobu otočená na mě a potom bych rytoval, že se nevystřelil. Teď už jedu zkusit najít toho Becheta 12T, což je v podstatě dost nebezpečný stojí pro mě, ale vlastně bych ho chtěl zabít, jsem si tak úplně nevšiml, že tady na mě už najíždí ten Becheta 12T, to se poprvé jsem trošku to přiznám, že jsem si nevšiml ho tak moc a bohužel mi tady nadal dvě rány, ale co je ještě horší, že já si tady sice pro něj jedu, jenže bohužel on zdrhá akorát přede mnou a všichni ostatní z mého týmu na něj můžou, kromě mě, což je samozřejmě nešťastný a víte, že mu všichni nařizají, akorát jsem mu tady stihl dorazit. Což už teda moc není, ale aspoň trošičku a blesko je stihnu dorazit i tu bagetu, ale to jsou jen takový zbytečky, jen tady vyzobávám to, co tady zbylo, no. Ještě v tomto videu pokračujeme, tady se pokusím ukázat znova to přepadávání zase na jiné mapě, v jiné roli.
nemůžete využít prostě toho tanku a přepadnout nepřátelé, aniž by to tušili, a strašně rychle dokážete vystřílet ten svůj zásobníček a zase rychle ho nabít a tím nepřátelům opravdu zavařit, jako se to tady pokusím udělat zde. A víte, že to je hromada tanků, který sice bohužel mi hodně výplně mě předtím spoty při tom najíždění, ale přece mají tady před sebou nepřátelé, takže nemůžu se na mě soustředit až tak moc a já tady můžu pěkně nastřílet, ten poslední náboj jsem nechtěl dávat, protože za první mám rychlý nabění zásobníku, za druhý už na mě mířili nějak moc, včetně toho škorpiona, od něj bych opravdu dostat nechtěl. A tak si můžu v klidu nabít, víte, že to netrvá skoro vůbec, jako to nabění zásobníku, nějaký tanky nabídí jednu ránu, než tady ten tank celý zásobník. A teď tady můžu krásně vystřílet se do těch nepřátel, a aniž bych to se riskoval, že mě trefí ten škorpion, bohužel to jedna rána někam zmizelo, ty RC5, ale to nevadí. Můžu dát zaznova nabít zásobník a pokusit se udělat ještě to samé, co jsem dělal s těmi terečky a s tím cheatem na ty 85MC. Bohužel už na ní trošku najíždí, ale to nevadí, jak říkám, už ten zásobník mám skoro nabitý. Možná jsem dal trošičku dříve, než by bylo třeba, protože jsem mu dal a vyzval, že ho chci jet zabít, tudíž on by se mohl stihnout mě trefit nebo se schovat nebo něco takového, ale viděli jste, že jsem tady docela dost pomohl svýmu týmu, protože třeba to poškození nebylo až takový, jako že bych to tady vyloženě vyhrál na to poškození sám, ale minimálně to nepřátelé dost rozhodilo a pomohlo nám to ten kopec docela snadno vyhrát, jako na to, jak to vypadalo, že oni mají docela silné pozice, tak víte, že jedno takové překvapení, jak ty silné pozice najednou už tak silný nejsou. Takže myslím, že jsem vám tady v tom videu docela dobře ukázal, že pokud budete hrát přesně jako ty vosy otravný, tak můžete být docela dost efektivní i na mapách a to dalo by se říct i matchmakingu, který vám až tolik nepřeje, ale přece jen lehký tanky, jejich tím hlavním bojištěm nejsou mapy jako Tundra, Vichřice, nebo jako není to úplně ideální, co byste si představovali, spíš byste raději viděli něco jako Malinovka, nebo nevím, Prochorovka, Step a takovéhle, ale i na mapách jako jsou prostě takové, které jim úplně nepřejí, tak tanky jako 1375 na nich rozhodně něco udělat můžou a není to ostuda s nimi něco neudělat, ale nemusíte to hned zdávat. Takže pokud se vám toto video líbilo, tak dejte like, nezapomeňte, že výsledky jsou v popisku videa, já jsem byl Gotovi a čau.